Takže nazdar lidi, já vás zdravím dalšího videa a dneska si povíme něco o tom, co se vlastně bude dít na tomhle tom channelu v budoucnu. Tak první věc, co pro vás asi mám, tak je teda to, že vlastně si dám teď asi pauzu a ta pauza bude trvat vlastně 6 až 8 měsíců do vydání vlastně Warlords of Draenor. A je to vlastně z toho důvodu, že jsou Pandaria contentu hrozně přehraný a vlastně celkově WoWka jsou strašně přehraný a nechci, aby mě ta hra přestala bavit, jelikož to je prostě skvělá hra a bylo by to fakt škoda, kdybych to přestal hrát jenom kvůli tomu, že jsem se prostě unudil na jednom contentu, což je fakt jako, byla by to škoda. Jinak vlastně až vyjde Warlords of Draenor, tak zase WoWko jakoby rozjedu v míře možná ještě větší, jak to bylo teď, takže budu vydat častěji, ještě možná, teď jsem natáčel videa, myslím, že ob 3 dny nebo ob 4 dny, tak mohlo by to být i častěji, jako budu si kupovat kolektorku, budou různý unboxingy a prostě takhle, ale to si musím naplánovat, musím vlastně zase si přes těch, jak bude těch 6 měsíců nebo 8 měsíců pauza, tak si vlastně naplánuju nové věci, co bych mohl točit a celkově nebudu tak jakoby vyždímaný z hlediska vlastně nápadu na videa, protože teď prakticky nemám žádný nápady na videa, jo, takže to je taky důvod, proč tady tohle video dělám. Jinak to teda asi z těch důležitých, já nevím, informací je asi všechno. Já vím, že ta pauza je fakt docela dlouhá, ale já už opravdu si game time nechci na mobku platit, protože už jsou fakt toho přehraný, tak asi tak. Jinak asi se divíte, na jakým to mountovi lítám, tak je to vlastně mount z Firelands, když uděláte achievement Glory of the Firelands Raider, tak dostanete tady tohle z toho mounta. On padá v dvou barvách, jeden padá teda tady z tohohle z toho achievu, to je takový fialovej, a pak jeden padá z Ragnarose a ten je takový ohnivej. Oba dva jsou hrozně moc pěkní, strašně se mě líbí. Pěkně lítají, jak jim vlastně z těch křídel šlehají dozadu ty plameny, to je fakt jako hezký. No a já ještě nevím, jestli jsem jakoby chtěl něco takhle říct. Já nevylučuju, že jakoby nenatočím nějaký ještě teda video jakoby z jiné hry, nebo prostě během těch 6 měsíců určitě ještě bude nějakých pár videí. Nevím, ještě jako nemám vůbec takový představu, co bych mohl natočit. Možná ještě budu jakoby něco málo, nějaký progres na Pandašanu, jelikož tam vlastně teď bude 5-4, že jo, tak jelikož mám vlastně zkušenosti z Ofiku, tak bych teoreticky se mohl dostat do nějaké dobré gildy tam české a zkusit jakoby nějaký progres, ale nebylo by to prostě tak, jak tady na Ofiku, protože ten Ofik, to je strašný žrout času a v normálním vlastně školním roce se to nedá stihnout, protože já bych musel přijít ze školy a možná bych se navečeřel tohle a už by mě začínal raid, končil bych v 10 večer a takhle bych to dělal obden prostě až do vydání Warlords of Draenor a ještě potom. Takže to je úplně prostě strašně časově náročný a já bych to prostě nedal a ještě třeba do toho natáčet ty videa, to prostě nejde, to bych musel celý den sedět doma a nedělat nic jiného, než vlastně natáčet videa a progresovat s guildou HC 25 SOčko. Takže to by bylo asi pro tohle video všechno. Já, jak jsem říkal, nevylučuju, že ještě do těch, já nevím, za jak dlouho mě to končí, za těch 20 dní, nebo prostě cca 20 dní, že ještě nenatočím nějaký video, ale těch videí teda už předpokládejte, že nebude moc, že už jich fakt bude jenom pár, tu předpokládám tak jedno, dvě, jestli vůbec. Určitě jakoby dávejte odběry, lajky, protože mě to vlastně jakoby povzbudí jakoby v další tvorbě a hlavně, když tady vlastně bude víc lidí, tak dejme tomu, já budu mít větší chuť a i točit,
videa, protože vlastně čím víc lidí, tím je to jakoby lepší a tím mám jakoby chuť víc točit asi tak, no. Takže ode mě už je to teda všechno, já děkuju, že jste zhlédli a určitě napište jakoby komentář, jaký máte názor na tuhle tu věc, nebo vlastně co bych mohl eventuálně natočit. A já si myslím, že už je to fakt všechno. A teda zatím čus čus.